Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Vítám vás u dalšího videa na téma zbraně. Budeme si povídat o jednom hodně častém problému, který můžete potkávat ve chvíli, kdy klasicky střílíte z pistolí pouze na střelnici a nemuselo by vám to dojít. Může vám to zachránit život. OK, takže o co jde? Bavíme se o situaci, kdy ve chvíli, kdy odzbrojíte nějakého soupeře, tak protože jste naučený ze střelnice, znova zapíchnete do toho soupeře, aniž byste chápali nebo vnímali, jak blízko ten soupeř je, o čem se bavíme. Mám proti sobě protivníka, on na mě namíří zbraní. Protože to situace vyžaduje, je to nějaký únos, znásilnění nebo něco podobného, nebavíme se o tom, že chce peněženku a já mu ji dám, ale o situaci typu opravdu se o tu zbraň peru. Byť je to zatím statický, aby se to hezky předvádělo, to není reálný. Reálný by bylo, že u toho do mě strká, že mě tahá, že tu zbraň vůbec nemá propnutou, ale že ji má spíš schovanou, aby ji ne každý kolem viděl. To teď všechno nechme stranou a bavíme se čistě o problému, kdy vy odzbrojíte toho soupeře. Ale protože jste ze střelnice naučený, možná i natáhnete, možná ne, ale hlavně zapíchnete zpátky do něj. Tohle je standard pro policajty, pro vojáky, ale i pro klasický střelce na střelnici. Prostě střílíte, máte zapíchnuto, snažíte se mířit. Co se stane? Ve chvíli, kdy já tímhle způsobem toho člověka odzbrojím a znovu tu zbraň nacpu do něj, tak v tu chvíli on ji zase vezme mě a protože je naučený stejně debilně, tak tohle můžeme dělat celý odpoledne. OK, blbost. Mohlo by vás to stát život, mohlo by vás to stát zranění lidí kolem vás. I kdyby jsme se nebavili o druhotném odzbrojení, ale čistě o tom, že on se lekne a tu zbraň prostě odkloní někam stranou, dal se mu jí dost blízko na to, aby se o ní mohl prát, aby byl v kontaktu s tou zbraní. Zbraň nebo střelná zbraň je zbraň na dálku. To znamená, že já naopak ten distanc chci vytvořit, chci být co nejdál, aby mi po ní nemohl hrábnout, aby nemohl odklonit tu střelu, ale abych ji vůbec mohl použít. Možná mám problém s nějakou závadou, kterou neodstraním tak snadno, že jenom natáhnu. Cokoliv. Jinak řečeno, to, co potřebujete, je, aby ve chvíli, kdy chytnete tu zbraň, stáhnete, natáhnete, tak jste ji ale stáhli pod sebe. Když si vyměníme pozice, aby to bylo líp vidět, já mu ji vezmu a vlastně ji pod sebe schovám, natáhnu ji dostatečně dolů. Jednak proto, abych tu zbraň dostal co nejdál, u toho samozřejmě se snažím dál ustupovat a jít od něj, ten distanc vytvořit, znamená to, že nakonec dost možná i znovu zapíchnu, protože na to ten prostor mám, tam to problém není, protože už na mě nedosáhne. Každopádně to, co chci, je zbraň dostat co nejdál od něj, případně druhou ruku mít volnou na nějaký protiúdery, schozy, cokoliv. Zpravidla zapíráme bodku zásobníku někam o pánev. Trénuje se to tak, že v podstatě, kdybych měl prst na rámu zbraně, tak vím zhruba, kam ukazuju, takže ve stejné logice zhruba vím, kam střílim. Časem se naučíte, že ať odkloníte kamkoliv, tak na relativně i velkou vzdálenost bez míření, nemusím koukat na mířidla, jsem schopný zasahovat. To je dost důležitý, protože můžu střílet hned, protože tu zbraň můžu skrýt, můžu si ji v úzovkách schovat a prostě ji dostat mimo jeho dosah. Vedle toho hodně řešíme, že krom toho, že ta ruka nebude propnutá v jeho dosahu, tak ještě vedle toho počítáme s tím, že ten frajer by taky mohl zareagovat, taky by po mně mohl skočit a taky by mě mohl začít sypat, nebo a zatímco jednou rukou se snaží dosáhnout na zbraň, tak druhou rukou do mě mlátit. Bavíme se o tom, že chvíli, kdy jsem ho odzbrojil, tak ale taky potřebuju kryt. Musím být připravený na to, že mi jednu, dvě loupne a to mě rozhodí natolik, že nejsem schopný natáhnout, nejsem schopný střílet a tak dále. Taky se můžeme bavit o tom, že tam možná není sám, to znamená, má tam parťáka. On možná zaspí, ale jeho parťák mě začne hnedka sypat. Možná jeden má pistoli, druhý má nůž. Logika je úplně stejná. To, co potřebuju, je, aby po tom, co jsem tu zbraň převzal, jsem se schoval do krytu. Je to takový poloviční case a zase z jiných videí o case a byste už měli vědět, že nejlepší varianta provedení toho caseho je, když dostanete tu levou ruku někam na zátylek a nacpete ji před sebe, aby vás kryla proti direktům. Zároveň ale neděláte tohle, protože jednak byste tím ztratili přehled, já přes tu ruku v tu chvíli nevidím, ale co je horší, odhalil jsem si velkou cévu v podpaží,
která přímo vybízí k tomu, abyste do ní bodli nůž. Z pravidla budete nůž mít skrytej do poslední chvíle, a když budete bodat, budete spíš bodat ze spoda. A taky většinou teda z mýho leva, protože většina lidí je pravák. Nebo jsou praváci. Jinak řečeno, pokud já jsem tady schovaný, tak jsem schovaný proti direktům, částečně jsem krytej proti hákům, alespoň z jedné strany, tu druhou prostě nevychytám a tím krytem, aspoň ne tolik, jo, ale furt něco to dělá, vyzkoušejte sami na tréninku, plus jsem krytej na spodní rány do podpaží nebo do krku. Tím, že mám krásně zakrytý krk na nějaký seky tím nožem, jsem pokrytý poměrně slušně. Vlastně sekal přes krk. Vlastně mám pokryto nejlíp v této ose. U nože se tam nejvíc bojíme. Spodního bodu, anebo právě seknutí přes krk. Viz miliarda videí z Brazílie. V tomhle smyslu tohle celý spojíme a ve chvíli, kdy odzbrojím toho soupeře, znova si natáhnu, tak se hned dostávám do toho krytu. Další varianty krytu, který hodně učí specialáci a víc ala filipínské školy, by byly, že by vás tlačili do něčeho takového. Zase fajn, protože nestrácím periferní vidění. Předtím jsem ho taky nestrácel, pokud jsem to nenadpal zbytečně vysoko. A nicméně tady vůbec nestrácím to periferní vidění, docela dobře vidím. Na druhou stranu furt mám docela hodně odhalenou velkou cévu v podpaží a co mě osobně vadí nejvíc, je, že ve chvíli, kdy teď přijdou direkty, ve smyslu stačí dlaň, která narazí do lokta, tak často sám se trefím vlastní pěstí do ramenní jamky. Zase zní to jako trivialita, ale když to fakt nahulíte, tak ta ruka opravdu bolí a mohla by omezit moji schopnost dál pokračovat. A tady ne, tady to riziko je prostě velmi, velmi malý. Je tam velký sval, který se dotýká lícní kosti. V tu chvíli už stojíte i opravdu velký rány. A bez větších problémů. Zároveň nestrácíte teda ty výhody, jako je periferní vidění nebo pokrytá a podpažní jáma. To neznamená, že tam zůstanu stát a nechám do sebe mlátit. Jo, on dřív nebo později najde způsob, jak mě trefit i přes ten kryt, který pořád kryje jenom část toho obliče. Ale je to prostě jako nejmenší možný zlo. Pokud tam vůbec stojím. Jo? Tady se zase můžeme bavit o tom, že opravdu ty rány začaly padat hned a já se potřebuju nějak pokrejt. A určitě nemá smysl krejt se a přitom držet tu pistoli. To by prostě nedávalo žádný a větší efekt. Stejně by vám ji vzal. Nedává tady ani moc smysl jako rychle přebírat iniciativu a snažit se hned mlátit ve chvíli, kdy ty rány ještě chodí. Ale to je úroveň tréninku. Pro někoho to smysl dává, abyste hned začali vracet a byli ho tou pistolí. A pro jiný to znamená, že hele, sotva chodím, já se za ten kryt jako nedostanu dost rychle, já prostě nejsem mladý kluk, jsem prostě stará paní, taky nám na kurzy chodí. A v této logice samozřejmě musíte víc a víc volit a jaká technika to pořeší i ve chvíli, kdy paní jako sotva stojí. Aspoň něco je odpověď. Jo? Ale tenhle kryt vůbec není špatný i pro bojovníky, to tím nechci říct. Jakmile ho odzbrojíte, jakmile natáhnete, automaticky natahujem i za cenu, že by to byl poslední náboj a podobný bláboli. A protože větší šance je, že tady došlo k výstřelu. A ve chvíli, kdy já jsem to vzal, tak mu vlastně vystřelil a teď přebírám ta zbraně a se zaseklou hilznou v závěru. Takže já automaticky musím natáhnout, abych znova byl schopný spustit ten mechanismus a mohl jsem znova používat. Není pravděpodobný, že on vystřelil poslední náboj, když na mě mířil. Z logiky věci měl pravděpodobně plný zásobník. A když mě někam tlačil, pravděpodobně párkrát vystřelil do vzduchu, když mě někam tlačí, OK. Ale to je prostě třetina zásobníku max. Odzbrojili jste ho, pokryli jste se, jedna varianta, druhá varianta a ustupujete z určitý vzdálenosti, už má smysl znova zapíchnout. Trénuje se to tak, že jednak samozřejmě zautomatizujete tuhle základní lokomoci, ten základní pohyb, tak, aby jste si v tom byli hodně jistý, no a postupně začnete přidávat tlak. Takže ve chvíli, kdy já na něj namířím, on odzbrojí, natáhne, zajistí, tak já se snažím právě ho jakoby vychylovat jenom tím, že do něj drcám. Postupně to drcání zvyšujete, postupně si berete boxerky, berete si helmu, postupně víc a víc jdete do nějakého jako variace na fight. To znamená, že krom toho, že mě odzbrojí a zabalí se, tak já se víc a víc snažím jakoby dojít si pro tu zbraň a on se víc a víc snaží pohybovat a u toho střílet, protože prostě dál útočím.
kdyby mě náhodou nechtěl picnout z nějakého důvodu, tak přesně v tuhle tu chvíli dává rány tou pistolí ves jiný video. A to je tak asi všechno, co vím o krevetách. A to, co chcete, je dostat do toho ten základní pohyb na vždycky se zbalte, i kdyby ten soupeř byl relativně daleko, i kdyby tam jako nebyla další hrozba, i kdyby jako hodně stál, ono jde o to, aby to byl automatický pohyb. Nejdřív jsem zabalený, nic se neděje, žádný popelník mi do obličeje neletí, OK, přepíchnu. Ono vás to fakt nezdrží. Naopak, naučí vás to, že ve chvíli, kdy jste převzali, zatáhli, tak jste v pozici, ze který se zas dobře zapichuje. Takže jste i o dost přesnější, než kdybyste se jakkoliv pokoušeli tu zbraň tady v dlouhých rukách natahovat. Vlastně to není moc přesný. Jo, je tam spousta krutů. Je pro mě výrazně lepší zapíchnout z té pozice, ve který jsem, a budu přesnější, viz zapichování a střelecký. OK, a snad vám tohle video něco dalo, a snad vás naše videa baví. A my tyhle ty videa a hlavně tyhle ty klíčové a zásadní informace pro přežití a s váma sdílíme zdarma. A proto vás chci poprosit, aby i vy jste je sdíleli dál, protože můžou zachraňovat životy. Pomozte nám. Díky, čau.